Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde si dnes uděláme jen takovou kratičkou epizodu, která nejspíš bude mít 2 hodiny a která poslouží jako základ pro další video, nebo delší video spíš obé, o literárním strukturalismu. Dneska to bude spíš lingvistika. A to kratší video je proto, že teď o prázdninách je ideální čas na komplikovanější nebo naopak odlehčenější videa. A jelikož teď byly po sobě 2 videa odlehčena o Pokémonech a nevěstách Snapeových, tak vás teďka trošku potrápím literární teorií a lingvistikou. A tak jsem vlastně vysvětloval, proč to video bude krátké. No, to je jedno. Chtěl jsem říct, proč bude tohle téma. A tohle téma bylo nevyhnutelné, protože už jsem dělal videa snad o všech významných literárních školách, o formalismu, recepční estetice, marxismu, dokonce taky o školách postmoderní situace, tedy o literární teorii feministické a postkoloniální. Ale z nějakého důvodu jsem se pořád nedokopal k tomu, abych udělal video o strukturalismu, což je dost možná vůbec nejvýznamnější teorie, alespoň pokud jde o nějaké tvarování současného myšlení o literatuře. Protože ze strukturalismu do nějaké míry čerpá vlastně každá dneska ještě relevantní škola. A zároveň to téma zajímavé pro nás, Čechy a Slováky především, hádám, to jsou ty 2 národy, které sledují tyhle videa, protože literární strukturalismus de facto vzniknul v meziválečné době v Československu. No a na vzniku té školy se teda podíleli hlavně ruští literáti, kteří utekli do Československa před komunisty, především Roman Jakobson a Nikolaj Sergejevič Trubecký, nebo Trubeckoj, ale velice významnou roli hráli i čeští teoretici, především pokud jde o literaturu, tak Jan Mukařovský a Felix Vodička, pokud jde o lingvistiku, tak tam jich byly snad 10 významných strukturálních lingvistů. No, zároveň to byl po druhé válce opět Roman Jakobson, který československo-ruskou mutaci strukturalismu, tak říkajíc, vyvezl do Francie a Ameriky. A tam pak v návaznosti vznikl poststrukturalismus, což je správné označení pro to, čemu se dost často dneska souhrně a ne zcela správně říká postmoderní literární teorie. A dneska ovšem o československé škole, takzvaném pražském lingvistickém kroužku, ještě moc mluvit nebudeme, prakticky vůbec. Jestli tak jenom okrajově. A jak už jsem říkal, tak video bude kratičké, bude mít charakter úvodu. A k tomu mě vedlo hnedka několik důvodů. V první řadě je teďka Dan ve Finsku a nemá sebou svůj nabušený studiový komp, nýbrž jenom chudáka laptopa, takže bychom další video prostě nemohli udělat čistě z technických důvodů. A já taky jsem se chtěl co nejdřív pochlubit svým konečně funkčním studiem. Jakkoliv ho ještě čeká mnoho úprav, ale ty už budou jenom estetické. Takže pokud máte už teďka nedokonalý zvuk nebo obraz, dejte prosím vědět, protože v takovém případě je někde chyba. Další důvod ke kratičkému videu je ten, že strukturalismus je příliš komplikovaný na to, abych ho vysvětlil v jednom videu, pokud by neměl mít 1,5 hodiny, o což u tak složitého tématu, myslím, nikdo nestojí. No a do třetice dnes budu chtít vysvětlit jeden koncept, ke kterému velice často odkazuju i v případě úplně jiných témat. A takhle budu mít konečně krátké a jednoduché video, na které budu moct do budoucna vždycky odkázat. Takže sorry za obvyklé technické žblepty na úvod. Mimochodem, pokud slyšíte nějaké škrabání, tak to není chyba mikrofonu, ale kočka se mi dobývá do toho, do studia. A teď už tedy poslyšte příběh o jednom švýcarském profesorovi klasické filologie a lingvistiky, který spustil největší revoluci v dějinách humanitních věd. A to říkám bez nadsázky. Wittgenstein, Saul Kripke ani Noam Chomsky by bez něj byli pořádně ztraceni. A ten profesor se jmenoval Ferdinand de Saussure. Žil mezi lety 1857 až 1913, studoval latinu, řečtinu a sanskrt na univerzitách v Ženevě, Berlíně a v Lipsku, aby se po získání doktorátu a krátkém působení na pařížské univerzitě vrátil na svou alma mater do švýcarské Ženevy, kde vyučoval až do své relativně brzké smrti latinu, sanskrt, protogermánský jazyk, kelčtinu a především obor, který de facto sám vynalezl a kterému dneska říkáme buď to šířeji obecná lingvistika, tedy teorie jazyka bez zaměření na jeden konkrétní jazyk, a nebo taky v podstatě založil obor zvaný semiotika, což je nauka o znacích. Co je znak, vysvětlím. A ty své slavné kurzy obecné lingvistiky začal vyučovat až krátce před smrtí, tuším 2 roky, tak prostě ty kurzy se konaly jenom po dobu 3 semestrů. A ačkoliv Saussure za života vydal několik nepochybně zajímavých knih, hlavně o sanskrtu, což je zcela očividně mimo moji výplatní pásku, ale tak zdaleka nejslavnější a nejvlivnější jeho dílo vyšlo až po smrti. No, jmenuje se podle předmětu, který vyučoval, tedy kurz obecné lingvistiky, a je to knížka, která vlastně nesmí chybět v knihovně žádného studenta filologie. Ať už studujete češtinu, němčinu, angličtinu nebo třeba i japonštinu. Jo, i v Číně si pamatuju, že se normálně učil de Saussure. A de Saussure sám se na vydání knihy teda nijak nepodílel. Jo, se stavili jeho žáci Charles Bally a Albert Sechaye, psáno Sechaye,
Našel jsem si, že se to čte sešu. A oni to se stali na základě poznámek, které si dělali na sousedových přednáškách. A ještě tedy jim hodně pomohl další student Albert Riedlinger, který byl třídní šprt a měl nejrozsáhlejší poznámky. On už se úplně nepodílel na edici té knížky, ale jeho přínos byl významný v tom, že si hodně zapisoval. A opět mimochodem jedna věc, která není můj nápad, někde jsem to slyšel, ale už nevím kde, takže nemůžu dát kredit, ale všimněte si, jak dvě zcela zásadní osobnosti a revolucionáři humanitního myšlení nestihli anebo nechtěli své dílo publikovat a museli to za ně posmrtně udělat až jejich žáci. Schválně pište, kde je ten druhý filozof, kterého mám na mysli a o jakém díle je řeč. No a v čem tedy spočívalo to de Saussureovo avizované revolucionářství? Očividně hned v několika různých směrech uvažování. Ke všem se dostaneme. Ale ten nejočividnější a nejnezbytnější krok spočíval v tom, že de Saussure udělal v lingvistice pořádek. Pojmenoval různé její disciplíny, poddisciplíny, různé přístupy ke zkoumání jazyka a zároveň stanovil několik základních pravidel. No, takhle ostatně vždycky musíte začít, že jo? Když chcete rozjet nějakou novou disciplínu, filozofii, nebo třeba školu nebo směr uvažování. A opět, přestože dneska budeme mluvit primárně o lingvistice, z de Saussureova učení vycházejí prakticky všechny humanitní vědy. Očividně literární teorie, ale taky, protože jo, literární teorie se říká z 80%, že je lingvistika. Ale kromě literatury taky antropologie, sociologie, obecně filozofie, některá odvětví psychologie a dokonce třeba je muzikologie. V muzikologii jsou normálně strukturalisti a používají znakovou teorii k výkladu hudby. A my se přesto budeme dneska držet tedy hlavně jazyka a v příštím díle literatury. Očividně to jsou jediné dvě věci, které jsem fakt studoval. Někde vám povím vtipný příběh o tom, jak jsem 2 týdny studoval muzikologii, ale ne dnes. A první spíše meteorologický, de Saussureův přínos, opět přenesený později na ostatní humanitní vědy, tedy spočíval v tom, že rozdělil lingvistické zkoumání, jazykovědné zkoumání, na 2 hlavní proudy. Na lingvistiku synchronní a diachronní. Jinými slovy, jazyky můžeme zkoumat buď to z historického hlediska, diachroně, jak se jazyk vyvíjel a taky měnil, že jo? Nebo jaké procesy a změny se napříč staletími v jazyce odehrály. Na tohle téma mám v případě historické češtiny asi 3 videa, ve kterých vysvětluju, jak se čeština měnila v průběhu středověku. Myslím, že po 14. století jsem to asi zpracoval a pak mě to přestalo bavit. Pardon. Jo, a tohle je samozřejmě strašně užitečné. Takovýhle přístup k jazyku, k historii. Pomáhá nám to chápat, proč se třeba některé dialekty češtiny vyvinuly tak, jak se vyvinuly. Pomáhá nám to předvídat, kam se bude čeština nebo jakýkoliv jiný jazyk vyvíjet v budoucnosti. A dejme tomu, nám to usnadňuje kodifikaci některých jevů, které dnes třeba považujeme ještě za nespisovné, ale díky studiu diachronní lingvistiky chápeme, že je budeme muset dříve nebo později legalizovat. Správný termín je kodifikovat, ale to je jedno. Protože prostě jazyk má tendence se vyvíjet na základě různých celkem dobře vysledovatelných pravidel. Jo, a diachronní lingvistika byla zcela dominantní i v de Saussureově době. Jo, lingvisté milovali hrabání se ve starých jazycích, a to ostatně vidíte i na té Saussureově specializaci. Je studoval sanskrt, protogermánštinu a další předchůdce moderních indoevropských jazyků. Kromě toho si ale de Saussure uvědomoval, že existuje taky možnost diachronního přístupu k jazyku. Jo, což je takový přístup, který zkoumá jazyk v takové podobě, ve které se zrovna nachází. Tedy synchronně, že jo, ve stejné době. Víte, co je synchronní, synchronizované plavání, že to dělají všechno, všichni zároveň to samé. A opět, i tenhle přístup má prostě některé, myslím, celkem očividné výhody. Jo, jakkoliv tedy na konci 19. století ne ještě zcela doceňované. A ze synchronního hlediska tedy můžeme zkoumat třeba různé vrstvy jazyka. Slang, argot, profesní mluvu, různé funkční styly. Ale zkrátka jakoukoliv oblast jazyka, jak se v daný čas zrovna nachází. A de Saussure nakonec dokonce došel k tomu, že upřednostňoval spíše ten synchronní přístup. Jo, on použil takovou velice slavnou metaforu ze šachovou partii, kterou jakam mírně pokroutím, protože je popularizační zjednodušené video. Ale tedy vezměte si šachy tak, jak je známe dneska. No tedy víme, že jo, střelec může táhnout pouze po diagonálách, král vždycky pouze o 1 políčko jakýmkoliv směrem, královna si může dělat skoro co chce, nemůže teda dělat to, co kůň, ale víte, doufám aspoň, jak se táhne v šachách. A vy jako studenti šachu můžete samozřejmě studovat dějiny hry a učit se, kdy a jak se měnila pravidla. Asi byste teda zjistili, že ve starších verzích hry neexistovala rošáda, že střelec mohl táhnout diagonálně pouze o 1 políčko, ne přes celou šachovnici. A nevím, co všechno. Dějiny šachu jsem nikdy úplně nestudoval. Každopádně, když si všechno tohle zjistíte, tak budete samozřejmě o něco chytřejší.
ale nijak vám to nepomůže, že jo, hrát a chápat šachy v rámci takových pravidel, která právě teďka existují. No. To, že víte, že dřív střelec mohl táhnout jenom o jedno políčko, je vám úplně k ničemu, pokud dneska hrajete šachy a chcete v nich být dobří. A podobně, pokud už znáte pravidla šachu a přijdete k rozehrané partii, může vám být v podstatě úplně jedno, jak se ta partie dostala do stavu, do kterého se dostala. No prostě jenom potřebujete vědět, kdo je právě na tahu a můžete partii dál vesle sledovat, nebo v ní třeba i sami pokračovat, sami se jí účastnit. Aniž by znalost minulosti té dané partie měla jakýkoliv vliv na její další průběh. No, každopádně v tomhle upřednostňování zkoumání současného stavu jazyka se desesír mýlil, myslím, dneska můžeme říct. Dneska už je konsenzus takový, že synchronní i diachronní přístupy ke zkoumání jazyka jsou stejně důležité a vzájemně se doplňují a jako nikdy nemůžete být dobří jazykovědci, pokud nejste kovaní v obou dvou přístupech k jazyku. A tak je vždycky, že jo? Že teze, antiteze, syntéze. Vždycky máte jeden přístup a potom druhý kontradiktorní přístup a nakonec zjistíte, že správná cesta vede někde uprostřed. Jo. Takže tady to Desisirov obvykle vyčítají, jakože že udělal chybu, ale dneska už to není důležité, protože Desisirovi žáci tuhle jeho malou chybku opravili a zásadní je, že Desisir vůbec přišel s tím konceptem, že zkoumání jazyka lze provádět na dvou různých osách. A mimochodem on sám, Desisir, u té své slavné šachové metafory dodal, že je nepřesná, ale v trošku jiném smyslu, protože on to myslel tak, že k posunům figurek dochází zcela záměrně, pokud nehraje zrovna šachy holub nebo kočka, zatímco změny v jazyku jsou svévolné. No, takže ani podle Desisira ta metafora není úplně dobrá. Ale mimochodem, tohle opět bude zcela zásadní pro humanitní vědy jako takové. Tedy myslím fakt, že Desisir stanovil pravidlo, že jazyk je ultimátně demokratický, nebo spíš komunistický, když už používám politická přirovnání. Dobře, jazyk náleží celému společenství uživatelů jazyka. Jo, ke změnám dochází tak, že na nějakou změnu přistoupí celá skupina mluvčích. A opět, není to tak úplně pravda, ne tak moc, jak si to myslel Desisir, protože co si budeme povědat, dneska mají na jazykové změny zásadní vliv různí influenceři nebo zástupci mainstreamových médií. Prostě masová média fungovala jinak za Desisira. Jo, a stejně tak historicky, ale zkrátka podobu jazyka do velké míry kodifikovaly knihy, které byly téměř celou svou existenci kontrolované mocnými, především aristokracií a klérem. Jo? Ale dejme tomu, že v případě třeba nářečí, tam skutečně vždycky platilo, že jazyku jsou ukradené rozmary jednotlivců. A řídí se tím, jak s ním zachází kolektiv. Jo? Obecně ale již k téhle Sosírově úvaze o výjimce z jeho šachovo-jazykové metafory, tak tam spadá koncept užívaný později i v jiných humanitních vědách. Asi se ta myšlenka, tomu se říká imanentní vývoj, jo, a imanentní vývoj tím je myšleno to, že jazyky, ale dokonce také filozofické nebo umělecké směry, se vyvíjí samovolně. No, nějakým motorkem, perpetuum mobile. Jo? Oni se vyvíjí díky vlastní vnitřní potřebě vývoje. Jo, a nikoliv proto, že by to zamýšleli jejich ličtí uživatelé. Jo, a v případě literatury tam platí stejný princip, k tomu se dostaneme v příští epizodě o literárním strukturalismu, ale taky v případě jazyka je to, myslím, pochopitelné. No, takže dejme tomu ano, jednotlivá slova mohou do jazyka uvést či je spopularizovat jednotlivci. Myslím, že u nás můžeme použít jako příklad slovo pábitel, které si teda sice nevymyslel sám Bohumil Hrabal, ale dal mu nový význam a udělal z něj relativně běžně užívané slovo. No, pořád je to trošku poetismus, ale většina lidí dneska ví, kdo je to pábitel, zásluhou jednoho člověka de facto. Jo, v angličtině vás podobných případů napadnou možná i stovky, ne? Bazinga z Big Bang Theory nebo já nevím co. No, ovšem v případě systémových změn už obvykle není v silách jednotlivců něco takového způsobit. Jo? My můžeme stokrát kodifikovat, dejme tomu, pomocné sloveso bychom, jako jediné správné, ale stejně bude 95% populace používat ten nesprávný tvar bysme. Jo? Nemluvím o skutečně komplexních jevech, jako je třeba úžené E na I. Jo? Tedy lépe, líp, déle, díl, mléko, mlíko. Jo? A tohle prostě není tak, že by nějaký vlivný politik nebo novinář začal používat I místo E. Ale je to trend vývoje jazyka, který můžeme vystopovat stovky let daleko. Takže v tomhle smyslu je skutečný jazyk velice autonomní jednotka, kterou nelze tak úplně měnit vůli jednotlivců. Jo, i když dějiny nám dokázaly, že do nějaké míry to možné je, ale většinou skutečně pouze na poli jednotlivých slov. Jo, žádný sebehorší diktátor prostě vám nemůže nařídit, abyste místo mlíko říkali mléko. Prostě to by se nikdy neujalo. Nebo možná by se to ujalo v tom jednom případě, ale ne ve všech slovech, kde dochází k úžení E na I. No, a opět podobně se potom budeme v příštím díle bavit i o strukturalistickém pojetí vývoje literatury.
No tam taky platí, že sice třeba komunisti tady v 50. letech mohli že nám nutit ten jediný žánr budovatelského románu, ale k čemu to dospělo, že prostě underground začal pěstovat i jiné žánry literární bez ohledu na to, co se té literatuře někdo z vnějšku snažil vnutit. Ale u jazyka je to, myslím, ještě patrnější, že zkrátka jazyk patří, že je kolektivní, že patří celému společenství uživatelů a nemůžeme ho měnit. No, ale dobře, zatím byste si měli ze Saussurova kurzu obecné lingvistiky pamatovat to, že jazyk i jiné humanitní fenomény lze zkoumat synchronně a diachronně, tedy zkoumat současný stav nebo historický vývoj. Jo, a taky to, že vývoj jazyka je imanentní, samovolný. Jo, vyvíjí se na základě vlastních vnitřních mechanismů a nikoliv tak, že by se jeho uživatelé aktivně rozhodovali jazyk měnit. S tím, že tohle pravidlo má samozřejmě spoustu výjimek. No, ale ani jedna z těchto dvou věcí není tak zásadní. Kde se jedná o koncepty, které byly tak nějak známé i před Saussurem, jen nikdo nedokázal tak hezky a systematicky pojmenovat. No, v čem byl ale Saussure skutečný revolucionář? Odbočka, spolu s Američanem Charlesem Sandersem Peircem, který žil a tvořil ve stejné době a přišel s velice podobným konceptem jako Saussure, podle mnohých lepším. To je jedno, o tom si můžeme povědět někdy jindy. Každopádně Saussure se stal, alespoň v rámci kontinentální evropské filozofie, průkopníkem v tom smyslu, že přišel s novou disciplínou, no, pro kterou se ustálil název semiotika, tedy nauka o znacích. Pokud jste četli Dana Browna, takové ty trošku hloupé thrillery detektivní, tak tam ten protagonista o sobě říká, tuším, že je semiotik, že studoval teorii znaku. Jo, a opět, znaky jsou klíčové pro všechny strukturalistické humanitní vědy, ale princip znaku si vysvětlíme na jazyce, až v příští epizodě na literární vědě. Opět proč, protože ničemu jinému nerozumím, sorry. A základní pravidlo bych formuloval asi tak, že pokud používáme nějaký jazyk, nekomunikujeme ani tak prostřednictvím slov, jako spíš prostřednictvím znaku. A OK, vím, tohle zní abstraktně, hnedka to vysvětlím. A mějte na paměti tu metaforickou komunistickou charakteristiku jazyka. Jo? Tedy, že jazyk patří všem uživatelům a změny v něm lze vykonávat jenom kolektivně. Jo? A tedy my se nedorozumíváme prostřednictvím pouhých slov. To by nefungovalo. Protože slovo je v podstatě jakýkoliv zvukový či obrazový materiál, který ale sám o sobě nemusí mít žádný význam. Jo? Já můžu teďka říct, dejme tomu krklumeš. A to je očividně slovo. No, skládá se ze slabik, krklumeš ze tří slabik, zní, myslím, i relativně česky, že jo? Krklumeš. Aspoň v tom ohledu, že v první slabice není žádná samohláska. Což je dost neobvyklé a v některých jazycích to ani není možné. No, úplně česky to asi nezní, to je jedno. Jo, přestalo to slovo prostě nic neznamená. I když splňuje všechna pravidla toho, jak se má v češtině tvořit slovo. Jo? Takže není možné ho použít v úspěšné komunikaci. No, když to půjdu do obchodu a řeknu, prosím, vezmu si jeden krklumeš, tak první bude, cože? A potom bude nashledanou. Jo, a protože takhle. Pokud chceme vést úspěšnou komunikaci, musíme používat, jo, nemůžeme používat pouhá slova. Musíme používat znaky. Jo, a znak se vždycky skládá, alespoň ze dvou složek, které Saussure nazval, no, on je nazval francouzsky, ale v překladu označující a označované. S tím, že označující si můžete zjednodušeně představit právě jako slovo. Nicméně reálně to je jakýkoliv existující materiál. V případě mluveného slova to je zhluk zvuku. V případě psaného slova zhluk písmenek. Ale na obecnější rovině se může jednat vlastně o cokoliv, že? O doteky nebo o pachy. Já nevím, jak ještě se dá komunikovat. Aby se ale jednalo o znak, který můžeme použít ke komunikaci, potřebujeme kromě materiálního, kromě toho označujícího, taky nějaké abstraktní označované. Tedy my, jakožto uživatelé jazyka, musíme vědět, co dané slovo označuje, k čemu odkazuje. No, takže pokud řeknu krklumeš, nebo co to bylo, tak tam máme nějaké označující, nějaké materializované slovo, zhluk hlásek, krklumeš. Nicméně, nejedná se o skutečný znak, protože to slovo nic neoznačuje. No, nebo aspoň vy si pod tím nic nepředstavíte. To je lepší definice. Jo, protože že, když máte slovo Pegas, tak to taky nic neoznačuje, ale protože Pegas neexistuje, ale vy si pod tím dokážete něco představit. Krklumeš, nic. No, když ale řeknu slova kůň, nebo strom, nebo Pegas, tak už se oznak jedná. Dobře, pokud řeknu kůň, tak všichni víte, o čem mluvím. No, tedy víte, že je to zvíře a dokážete si ho nějak představit ve vlastní hlavě. Zkuste to. No a tady byste možná někteří mohli namítnout, že nechápete, proč říkám, že slovo je reálné, materializované, zatímco jakékoliv označované je abstraktní.
Jo, když jsem zrovna použil jako příklad psy a koně, o kterých všichni víte, že v reálném materiálním světě rozhodně existují. No, pokud už tedy do toho nechcete motat nějaké ty filozofické hokus pokusy s tím, že okolní svět ve skutečnosti neexistuje a Matrix a blablabla. Bla, bla. No, ale označované je abstraktní proto, že když já vyslovím slova pes, dejme tomu ve větě mám rád bílé psy, tak se každému objeví v hlavě jiný obrázek. Dobře, bílí psy existují a hádám, že v milionech variant. A tohle platí i v případě, nejenom v případě obecných výrazů, jako je pes, kůň nebo stěna. Ale platí to i v případě, kdy třeba mluvím o nějakém konkrétním člověku či zvířeti. Nebo o čemkoliv jiném, co je unikátní. Protože pokud řeknu, dejme tomu Tomáš Garrigue Masaryk, tak zkrátka všichni víme, o kom mluvím. Jo, je to jeden konkrétní člověk. Nevím, jestli se vůbec někdy v historii někdo ještě jmenoval Tomáš Garrigue Masaryk. Že to jméno po manželce je dost neobvyklé. No, přesto si ho ale každý představíme trošku jinak. Na základě hádám nějaké jiné fotky nebo nějakého filmového záběru. A zrovna v případě Masaryka je teda několik slavných fotek, ze kterých máme jeho podobu zafixovanou. Ovšem, pokud nemáte nějakou absolutní obrazovou paměť, pokud něco takového vůbec existuje, tak si vybavíte jenom určité kontury té fotky. Nějakou vaši vlastní vnitřní interpretaci. Kde pro někoho z vás budou třeba na popředí ty jeho fousy, pro někoho čepice, pro někoho třeba ten kůň, na kterém sedí. Jo. A tedy ta část ze znaku, nazývaná označované, ta je abstraktní. Je velice proměnlivá, vlastně pokaždé je jiná. Ale zároveň v rámci úspěšné komunikace je dostatečně konkrétní na to, abychom dokázali v rámci té komunikace sdělit nějaký náš zamýšlený význam. Prostě když řeknu Masaryk, Tomáš Garrigue Masaryk, všichni víte, o kom mluvím. Objeví se vám nějaký obraz. Ale ten není konkrétní, je abstraktní, protože je pokaždé jiný. Jo. A takhle, existují samozřejmě novější a mnohem komplikovanější znakové modely, které zahrnují i tu reálnou entitu, které pomocí slov odkazujeme, nikoliv pouze ten abstraktní konstrukt v vaší hlavě, ale tak daleko očividně Saussure jakožto zakladatel celého systému nedošel. On opět položil jenom základy pro tu vědu. No a Saussure pak definoval tři základní vlastnosti znaku. A sice to, že znaky jsou arbitrární, proměnlivé a zároveň neměnné. To vysvětlím jenom v rychlosti, protože to je jednoduché a intuitivně pochopitelné. A tedy arbitrární povaha znaku spočívá v tom, že vztah mezi označujícím a označovaným takzvaně není motivovaný. Jo, neexistuje žádný důvod pro to, abychom koně nazývali koněm a psa nazývali psem. Jo, to dokládá už samotný fakt, že v každém jazyce se kůň řekne jinak. No, pro stejné označované užíváme v různých jazycích slova jako horse, fared, equals, ma, a já nevím, jak ještě se řekne kůň v jiných jazycích, což je samo o sobě dokladem arbitrárnosti znaku. No, jako jedinou výjimku motivovaných znaků, tedy znaků, které nejsou arbitrární, tak to uvádí Saussure, že takzvaná onomatopoja. A onomatopojon je citoslovce napodobující, že nějaký reálně existující zvuk. Protože ne všechny citoslovce jsou onomatopoja. Třeba ach nebo fuj, ty nenapodobují žádný reálně existující přirozený zvuk. Ale třeba výrazy jako kvák, háv, mňau, to už onomatopoja jsou. A mimochodem dokonce i tady můžeme argumentovat, že ta slova nejsou kompletně arbitrární. Nejsou kompletně jako náhodně vybrana, jako třeba ten kůň. Ale že i míra jejich podobnosti s reálnou zvukovou materií je hodně omezena, při nejlepším. Což dokládá starý známý, že jo, facebookový mem s tím, že psi štěkají v každém jazyce jinak. Že čeští psi říkají hav-hav, angličtí wuf-wuf, čínští wang-wang. A to je tedy arbitrárnost jazyka. To je jednoduché. A ten zdánlivý paradox toho, že kromě arbitrárnosti uvádí Saussure jako charakter znaku to, že je neměnný a zároveň proměnlivý, tak to zkrátka spočívá v tom, že já nemůžu jen tak měnit jazyk. Nemůžu začít používat slovo pes na místo slova kůň a vést úspěšnou konverzaci. Že jo? Bych řekl, a podívej na toho koně. Na kterého? Támhle. Někdo za tím psem? Jo, to nejde. Jo, ale tomu navzdory, že já nemůžu měnit jazyk, tak navzdory tomu se jazyk pořád proměňuje. Jo, když si čtete noviny třeba už, nevím, 30 let staré, jenom takhle mladé relativně, tak vám ten jazyk už bude připadat asi trošku zvláštní, jo, zastaralý. A co teprve, když si přečtete noviny někde z první republiky, a co teprve, když si přečtete tamhle, nevím, nějakou literaturu z doby husitské, tak to už sotva tomu budete rozumět, že jo. A jasně, tohle všechno o té arbitrárnosti a proměnlivé neměnnosti potřebujete vědět, pokud studujete lingvistiku, ale jinak to asi není zase tak zajímavé. Co je ale zcela zásadní pro jakékoliv vědy, a nejenom ty humanitní, tak to je koncept související s povahou znaku. Tedy s tím, že znaky reprezentují abstraktní jevy v reálné materii. Jo, že v rámci označování a komunikace má každý jev vždycky minimálně dvě vzájemně na sobě závislé složky.
označující, označované. Materie, abstrakce. Jo? Tu abstraktní složku nazývá de Saussure Lang a materiální parol, ale to není zase tak důležité. Důležitější je pochopit, že tato dualita funguje na všech úrovních jazyka. Jo? A nikoliv jenom na úrovni slov, na které jsem to teďka ukazoval s tím koněm, s tou myšlenkou na koně, kterou si vytvoříte v hlavě. Ale to též funguje na úrovni jednotlivých hlásek, nebo slabik, nebo vět, nebo dokonce i stylů. Jo? A podle mě se to nejlépe vysvětluje na úrovni jednotlivých hlásek, protože to je nejmenší jazyková jednotka, že jo? A hlásky zkoumají dva různé, i když očividně příbuzné a úzce provázané obory. No, už jste asi někdy slyšeli slova fonetika a fonologie. S tím, že fonetika, ta se zabývá vyloženě materiální realizací hlásek. Takže v rámci fonetiky můžeme zkoumat, nevím, jaké je trvání výslovnosti dlouhých samohlásek u průměrného mluvčího. O kolik setin vteřiny se liší délka dlouhého E u pražského a ostravského mluvčího a podobné věci. No to jsou, že hádám, setiny vteřiny. Když znám u tohle příkladu, to může být rozdíl až v desítkách minut, ale víte, jak to myslím. No ale v abstraktní rovině to funguje trošku jinak. Protože ačkoliv dlouhé E bude mít v každé individuální promluvě jinou kvalitu i kvantitu, bude se jinak materializovat, tak v abstraktní rovině existuje prostě jenom jedno dlouhé E. S tím, že jeho existence je daná jeho opozicí. Tedy v tomhle případě hádám krátkým E. Protože když tyhle dvě hlásky zaměníme, můžeme zaměnit i význam slova. Jo, dejme tomu slova léze a leze. Léze je nějaké zranění nebo porucha, nebo já nevím co. Zatímco leze, leze, bože leze. Jo? A v jiných jazycích, které ale kvantitu, délku vokálu nerozlišují, tak tam tato dvojice neexistuje. Jo, pokud v jazyce, který nerozlišuje dlouhé a krátké e, protáhnete délku, tak je to asi jenom chyba ve výslovnosti. Jo, nevytváříte tím jiný význam. No a pokud jde o souhlásky, tak tenhle rozdíl, já to nejradši vysvětluju vždycky, když to učím na hlásce m, jako máma. Protože v abstraktní rovině existuje pouze jeden fonem m. Jo? Nemůžete měnit významy slov tím, že použijete dvě různé hlásky m. Tak jako třeba to můžou dělat Slováci, že, kteří mají měkké l. My to nemáme, je to hláska, kterou jsem se nikdy nedokázal naučit vyslovit, když jsem to zkoušel. Jo, a tedy v abstraktní rovině máme jenom jeden fonem M. Nicméně v materiální rovině máme dvě jeho různé realizace. Nebo dvě velice časté jeho různé realizace. Protože jo, obvykle hlásku M vyslovujeme takzvaně bilabiálně. Jo, bilabiálně, to znamená, stiskneme horní a spodní ret a vyslovíme tu hlásku M. Zkuste si to, řekněte MAM. A věnujte pozornost tomu, co dělají vaše rty. Jak tvoříte ten zvuk. Jo, ovšem pokud za hlásku M následují hlásky V nebo F, které vyslovujeme takzvaně labiodentálně, tedy horní zuby opřeme o spodní ret, opět si to můžete zkusit, jo. F, V. Jo, tak pokud se M vyskytuje v sousedství takovéhle hlásky, tak se opět i jeho výslovnost upravuje taky na výslovnost labiodentální. Tedy to M nevyslovíme tak, že k sobě stiskneme rty, ale položíme horní zuby na spodní ret. Jo, zkuste opět věnovat pozornost tomu, co dělají vaše mluvidla, když vyslovujete, dejme tomu slovo, tramvaj. Jo? Takové M ve slově tramvaj prostě vyslovujete jinak, než ve slově máma. A tenhle rozdíl je patrný, že jo, pouze v materiální rovině. V rovině parol, chcete-li použít de Saussurův termín. No, v samotné, té abstraktní struktuře jazyka, ale nehraje roli. Pokud byste vyslovili obě hlásky M ve slově máma labiodentálně, tak byste u toho možná vypadali blbě, ale z hlediska významu by se nic nezměnilo. Já to skválně zkusím. Máma. Myslím, že jsem vypadal dost blbě. No, ale rozuměli jste mi. Máma. Na rozdíl od slov, že jo, leze a léze. Tam už se ten význam změní. To znamená, že i v té abstraktní rovině, v té rovině Lang, tam dlouhá a krátká hláska, ten rozdíl hraje roli. Mění to význam. U M ne. Jo? A podobně jako u toho M, tak máme dvě různé materializace fonémů R nebo N. Jo, R může být znělé a neznělé. N zase může být nazální, jo, tedy můžeme ho vyslovit nosem. No, opět zkuste si říct, nevím, třeba slovo nesu a potom slovo Kongo, nebo lenka. Jo, tam to N, Kongo, to vám jde z nosu a ne z pusy. A to, že máme dvě různá ř, dvě různá m, dvě různá n, zase většina rodilých mluvčích ani neuvědomí, že jo. Vás nikdy nenapadne nad tím přemýšlet. Ovšem, pokud se ten jazyk učíte jako cizinci, tak si to sakra rychle uvědomíte. Jo, a mimochodem, tady zase jenom varování pro studenty češtiny, nebo obecně lingvistiky, nebo nějaké filologie.
Tohle je popularizační výklad, nikoliv příprava na zkoušku. Pokud jste studenti, tak vás u zkoušky nachytají už na tom, že když jsem někam mluvil o fonetice a fonologii, tak to neoddělil přímo do Saussure, ale až jeden z jeho následovníků, kníže Trubetskoy. Nicméně tohle opakuju tak často, že už byste to měli vědět. A přesto za mnou neustále někdo chodí, že se z mých videí učil na zkoušky nebo na státnice, byli jste varováni. No, a jelikož tohle video mělo být z technických důvodů jenom krátké, úvodní, tak už ho tedy radši zapíchnu. Pamatovat byste si měli, že De Saussure pojmenoval ten problém se znakovou povahou jazyka, tedy že samotné slovo nic neznamená. Dále, že znak tvoří označující, tedy materiál, a označované, tedy abstraktní koncept existující nějak v kolektivním vědomí uživatelů toho kterého jazyka. A zároveň je zásadní chápat to, že tato dualita, nebo binarita, nebo jak se tomu nadává, tedy fakt, že veškeré složky jazyka, nebo obecně jakékoliv komunikace, mají vždycky minimálně dvě na sobě závislé a od sebe neoddělitelné složky. No, slovo s jedním významem může mít desítky různých materiálních realizací. No, tedy pokud použiju slovo kočka, bez kočky, kočce, kočkou, jedná se o různé materiální realizace téhož. No, to je abstraktní představy toho zlobého zvířata, co mi teďka celé video škrábe na dveře. A podobně existují i různé realizace slabik, no, věd, stylů, pouhých hlásek. No, a z tohoto relativně jednoduchého principu se později vyvinul směr zvaný strukturalismus, který nejprve v meziválečné době prosazovali hlavně Čechoslováci, Rusové a některé další slovanské či východoevropské národy, hlavně Rumuni a Maďaři. Ale po válce začal být oblíbený jak ve Francii a jelikož Francie byla dlouhá léta jedním z hegemonů západního myšlení, rozšířil se strukturalismus i do zbytku akademického světa. Nejdřív do Yaleu, do Ameriky a dneska tvoří různé jeho odnože v podstatě základ humanitních věd a dokonce i jeho odpůrci prostě staví své teorie do velké míry na tom, že se vůči strukturalismu vymezují. No to ale nic neubírá jeho vlivu. No a tenhle nezbytný úvod měl sloužit jako základ pro další video, ve kterém vysvětlím literární strukturalismus. Jo a chápu, dneska to bylo mega stručné, zjednodušené, nejspíše nudné a přesto tady ta prolegomena zabrala skoro půl hodinu. Jo. Takže se trošku obávám, že plnohodnotná strukturalistická epizoda bude trvat 2 hodiny aspoň. Ale co už, když taky ještě rozdělím na 2 díly. No a kromě tradičního lajky, odběry, sdílení, komentáře, hero, mi dejte prosím vědět, jestli vás podobná témata zajímají. Dobře, já očividně poslední dobou trošku tápu s tím, kam tenhle kanál směřovat. Dělat videa pro maturanty už mě očividně dlouho přestalo bavit. A když se ptám, tak mi nejčastěji píšete, že byste chtěli víc filozofie. Jenže do toho se zase moc nechce mě, protože nejsem prostě skutečný filozof. A tak mi připadá jako takový kompromis ideální to, že budu příležitostně dělat podobná videa týkající se aspoň filozofie literatury nebo filozofie jazyka. Ale tak no, dejte vědět. A opět, sorry, jestli to dneska bylo nezáživné, ale je to nezbytný úvod k příštímu videu, který už rozhodně záživné bude a doufám, že vám trošku pomůže pochopit to, jak se dneska moderně přistupuje ke studiu literatury. Moderně nemyslím v modernistické době, ale jak prostě většina odborníků dneska literaturu zkoumá a ukážeme si, že to, jak se to většinou dělá ve školách, není úplně nejvíc aktuální přístup k literatuře. Takže ahoj, čau, nazdar. Teď jsem mimochodem tím rozloučením předznamenal problém syntagmatické a paradigmatické roviny, ale ten vám taky vysvětlím až za týden.